Takže dobrý den, kluci a holky, jestli si nějaké holky vůbec dívají, asi pro holky není cvičení, ani suplementace. Takže kluky hodně zajímá před tím tréninkem ta suplementace. To už jsem vám řekl, prakticky ten osvěžil, co se nám nahoře, trošku jsem se rozehřál, ale ne dneska moc, protože ten trénink bude úplně lehoučkej, jo, prostě taková, ani ne pumpa, prostě pozičky budou minutku, minutku a půl, ale prostě fakt směšný váhy, nějakou stovku na dřepy, nějaký zákupy, nějaký předkupy a to všechno vysvětlím. Takže rozkůžete si dal nahoře jsem se protáhl krásně, bylo jsem si dal stretching, abych trošku uvolnil všechno, protože to stuhnutí. Teďka, před tím tréninkem, abych vám trošku naznačil, jak by dneska byla debata o tom, že prostě všechno někdo míchá do vody. Jako já nemám proti tomu nic, jako jo, ale že prostě má problémy ten prášek vzít, rozmíchám ho prostě, dělám mu to pěnu, dělám mu to hustý, jako nebo prostě, že to ani nejde rozmíchat. Já už jsem to jednou ukazoval a já ne, jako byly ani tam názory, že třeba nejsou schopni někteří lidi prostě vzít do pusy, čistý třeba jdeme tomu ty BCAčka, leucin a tak dále a zapít to. Teď vám ukážu, je to úplně jednoduchý. Vezmete si té 5-gramovka, normálně toho dáte do pusy. Dvakrát udělá tam to zapítí. Jako já fakt nevím. Co tam je? Glutamin. Prostě vezmete, neřeším nic do vody. Tělo si to vezme, to se nebojte. Jo, zase. A je to v sobě. BCAAčka. Tyhle chci jsou ještě v pohodě, jsou s cukrem a jsou hodně jemný, jsou kvalitní, fakt jako doporučuji. Teďka se budete divit zase, že tady mám nějakou obrovskou odměrku. Já vám ji ukážu, možná blíž. Bohužel je to od reflexu, já jsem si to už takhle dával, protože ta je velká a já chci pohodně měření, jo. Se podívejte sami, jo. Není problém. Dvakrát promíchám v kuse, je to dole. Zapiju a není co řešit. Takže, já jsem jenom chtěl ukázat, že fakticky lidi, nebojte se to. Na začátku to třeba to nedělejte jako já, protože ty dávky jsou fakt velký, ale já už jsem se na to zvykl a mě to vůbec nevadí. Já nepotřebuji, jdeme to musí vzít nějaký taky, jdeme tomu já jim skleničku nebo něco, dát si tam třeba ten leucinek čistý nebo čistý PCAčka a hodinu to tady švrdlat. Jinak to jde hodně špatně rozmixovat, prostě to nerozpustí, jako rozpustný to je, ale prostě hodně špatně. Jo? A stejně to vypijete a dostane se to do toho travicího traktu, prakticky do žaludku a dál. Jo? Proč nevzít na začátek, dejme tu malinkou 5-gramovku a postupně se to učit. Je to fakt jednoduchý. Tak, tady jsem si nachystal na trénink. Jedno pití, to jsou ty BCAAčka, jako to mám toho průběhu dne, jak jsme se bavili, to jsem, jak jsem vám to vysvětloval, že je míchám prakticky. Tady mám prostě Edge, vidíte sami, já vím, že ta plahev je špinavá, úplně čistý, rozpustnej, vynikající. A tady mám nachystanou prakticky, jak jsem vám ukazoval, kompletně jenom cukry. Jo, pardon, ne cukry, maltodextrin a palatinoz. A věc si nikdo nemyslí, že tady je nějaký cukr, který jsem koupil v krámě, nějakou cukr mu už padal do vody. Dobře, takže tohle je začátek dovolu. Dobrý, teď se rozcvičíme a jdeme na to. Okay.